Pozor! A je odstartováno Božkovi na dráze Dan Dalákoš, krásná práce. Phil bude tlačit vodu dopředu, ale jak to bude vypadat na Hany na Bčkách, je to dobré. Já bych řekl, že levý proudař Alex bude mít velké problémy, ale nechci opravdu nic říkat, ale je to tam 22:71 a 22:46 na